večer, já vás všichni velmi vítám a jsem ráda, že jsme se tady sešli k další diskuzi o myšlence nepodmíněného základního příjmu, kterou v souvislosti s právě probíhající kampaní iniciativy evropských občanů za nepodmíněný základní příjem je více vidět a slyšet i v médiích, za což jsme rozhodně rádi. Pro ty z vás, kteří se s touhle myšlenkou dosud nesetkali, ačkoliv pevně věřím, že všichni už vědí, o co se jedná, pokud mluvíme o nepodmíněném základním příjmu, bych jenom stručně zmínila, že nepodmíněný základní příjem je určitý finanční obnos, určitá suma, kterou by každý člen nebo členka určité politické komunity dostával nepodmíněně, tudíž bez jakýchkoliv dalších podmínek, a každý měsíc, a která by mu a jí měla zajistit podmínky a finanční zdroje na základní důstojný život. Je to myšlenka, která pracuje s tím, že by se měla bohatství společnosti rovnoměrně rozdělovat mezi jednotlivé občany. Toto bohatství totiž není výsledkem nějakého snažení jenom jednotlivců, ale výsledkem dlouhodobého společenského technologického vývoje a jako takové by mělo náležet všem. Konkrétně iniciativa evropských občanů prosazuje nepodmíněný základní příjem se čtyřmi charakteristikami. Tento příjem by měl být všeobecný, to jest měl by na něj mít nárok každý člen nebo členka té politické komunity, měl by být individuální, to jest měl by být vyplácen každému jednotlivci bez ohledu na jeho další sociální vazby. Měl by být nepodmíněný, to jest netestovaný. Odpadlo by tudíž různé dokazování, které je často velmi ponižující pro lidi, kteří se ocitnou v sociální nouzi a musí se obrátit na úřady pro určitou pomoc a dávku, a měl by být dostatečně vysoký, aby, jak už bylo zmíněno, umožnil zajistit důstojný život každému a jeho participaci ve společnosti. Tato myšlenka není úplně nová, nicméně silněji se v povědomí veřejnosti objevila zejména z podnětu akademiků a akademiček, kteří založili Basic Income European Network už v polovině 80. let. Jedním z hlavních protagonistů byl Philip Van Parijs. A tato síť potom od roku 2004 se rozšířila na celosvětovou Basic Income Earth Network. Expandovala, zahrnuje tedy různé organizace a skupiny v zemích po celém světě. Myšlenkou bylo jednak prosazovat myšlenku nepodmíněného základního příjmu více do diskuzí, do veřejných diskuzí a debat, ale zároveň také propracovávat varianty a možnosti jeho konkrétního zavedení. Za tu dobu už tudíž bylo vypracována řada analýz, které promýšlejí různé varianty toho, jak by mohl nepodmíněný základní příjem vypadat. Nejedná se pouze o jednu možnost, jak nepodmíněný základní příjem zavést, ale jsou mezi nimi různé drobné rozdíly a odlišné charakteristiky. V České republice se akademická diskuze rozproudila už někdy kolem roku 2005, kdy se řada akademiků zapojila do diskuze a byla vydána i kniha v češtině První nepodmíněný základní příjem Právo na život nebo na přežití. Jejímž editorem, jedním z autorů byl Marek Hrubec. A postupně se dostávala více a více do povědomí veřejnosti. Nicméně v České republice jsme stále trošičku pozadu za diskuzí, která je vedena například v Německu, v Belgii, v Rakousku, Nizozemí nebo i ve Francii,
kde přeci jenom, nebo také ve Švýcarsku, kde přeci jenom lidé mají daleko větší vědomí o tom, co to nepodmíněný základní příjem je. A když se zeptáte běžného člověka na ulici, tak máte daleko větší šanci, že už se s touto myšlenkou někdy setkal. Nicméně právě iniciativa evropských občanů za nepodmíněný základní příjem, která běží od ledna tohoto roku a bude pokračovat ještě do ledna 2014 a potom samozřejmě i nadále bude fungovat v tom veřejném evropském prostoru, tak tato iniciativa se zasloužila o daleko větší zviditelnění myšlenky nepodmíněného základního příjmu, a to i v České republice, kde Alternativa Zdola, občanská organizace, iniciovala vytvoření té české skupiny evropské iniciativy. O té evropské iniciativě konkrétně bude hovořit potom Bohumil Molnár. K Alternativě Zdola se postupně přidávaly další, jednak to byly skupinky různých jednotlivců, aktivistů a aktivistek, kteří se v současné době podílejí na té celé kampani. A přidal se také ProAlt, který vydal prohlášení podporující myšlenku nepodmíněného základního příjmu. Za občanskou sférou nezaostávají ani politické strany. Některé strany, někteří jednotlivci a skupiny tuto myšlenku dlouhodobě prosazují. Například Evropští zelení mají tuto myšlenku ve svém programu a teď v předvolebním shonu se podařilo i České straně zelených toto dostat do volebního programu. Podobně má ve svém volebním programu myšlenku nepodmíněného základního příjmu Komunistická strana a i Česká strana pirátská. Z dalších neparlamentních stran pak třeba Strana demokratického socialismu, ale i jednotlivci a skupiny v ČSSD se zasazují o myšlenku nepodmíněného základního příjmu. Už to tedy není nějaký cizorodý prvek v české společnosti, jak v tom občanském sektoru, tak mezi politickými stranami existují subjekty, kteří se snaží podpořit a rozproudit tu debatu a promyslet možnosti, jak zavádět nepodmíněný základní příjem. Často se setkáváme s otázkou, je to vůbec možné a existuje to vůbec někde. Ono, tady toto není tak úplně nejdůležitější, protože vždycky nějaká nová myšlenka musí být někde zavedena jako první. Ale pro pořádek je dobré zmínit, že to už někde existuje. Nebo alespoň někde už je ta debata tak daleko, že to vypadá pozitivně a mohl by se tam nepodmíněný základní příjem v brzké budoucnosti zavést. Nám nejblíže bude asi situace ve Švýcarsku, kde, jak jste možná zaznamenali, proběhla občanská iniciativa, se sbírala podpisy, asi 126 tisíc podpisů, které zajišťují právo na vypsání celošvýcarského referenda o zavedení základního příjmu, které bude tedy v následujících měsících někdy realizováno. A pokud by bylo úspěšné, tak by to znamenalo, že ve Švýcarsku bude zaveden nepodmíněný základní příjem. Nepodmíněný základní příjem je rovněž realizován na Aljašce, kde už v roce 1976 byla zavedena občanská dávka, která je financována z těžby nerostných surovin, což může vyvolat otázku, že my jsme úplně v jiné situaci, protože žádné nerostné suroviny nemáme, ale na druhou stranu je nutné si uvědomit, že to, co je vnímáno jako nerostná surovina, není striktně omezeno pouze na uhlí nebo ropu. A i v České republice můžeme představit různé kolektivní zdroje, které by měly být rozdělovány mezi všechny občany a občanky. Zajímavá situace je rovněž v Brazílii, kde
je myšlenka nepodmíněného závodního příjmu zakotvena v ústavě asi od roku 2005, kdy senátor Suplicy prosadil tuto myšlenku. Je to tam zamýšleno do budoucna jako postupné prosazování nepodmíněného základního příjmu a zatím je tedy realizována jenom určitá část, která ve které jsou nějaké finanční zdroje rozdělovány mezi chudé rodiny v programu nazvaném Bolsa Familia, který je velice pozitivně hodnocen. Je to program, který pomohl jednak zvednout velké množství rodin z chudoby, ale také zásadně zvýšil navštěvovanost dětí ve školách, zdravotní péči a i snížil domácí násilí v některých oblastech. Další nám blízkou zemí může být Kypr, kde se v současné době připravují plány, jak by mohl být nepodmíněný základní příjem realizován v této zemi. Zatím není zcela známá konkrétní podoba, jak by to mohlo vypadat, nicméně už jsou také v procesu příprav tady tohoto promýšlení. A dokonce i v sociálně nebo kulturně a ekonomicky nám velmi vzdálených zemích se myšlenka nepodmíněného základního příjmu realizuje, nebo alespoň částečně. Například v Namibii byl realizován pilotní projekt zavedení nepodmíněného základního příjmu v jedné oblasti. Bylo to před pár lety 2008 až 2009, který ukázal, že nepodmíněný základní příjem by mohl být velice účinným prostředkem nejenom vyřešení extrémní chudoby, ale také by mohl pomoci zvýšit, podobně jako v Brazílii, návštěvu dětí ve školách, zvýšit tedy vzdělanost, konkrétně v té oblasti v Namibii se zlepšil i školní prospěch dětí, podpořilo to vytvoření nových pracovních míst a ekonomicky a sociálně pozvednout tu komunitu. V těchto všech případech se neukázaly negativní důsledky nepodmíněného základního příjmu, na které řada odpůrců upozorňuje, že podporuje, že by mohl podporovat lenost, že by mohl podporovat to, že by lidé přestali pracovat a jen tak lidově řečeno váleli se před televizí. Naopak, tam, kde byl alespoň v nějaké variantě nebo nějaké částečné variantě realizován, měl veskrze pozitivní dopad na participaci lidí na životě společnosti, na jejich aktivní účast a kreativní seberealizaci, zvýšil i zaměstnanost, vytvořila se řada pracovních míst v sektoru malých podnikání a v neposlední řadě, jak už jsem říkala, měl i pozitivní dopad na vzdělání dětí. Nepodmíněný základní příjem tedy můžeme vnímat i jako určitou strategii, jak se vypořádat se stále rostoucími nerovnostmi mezi bohatými a chudými, s novými formami vyloučení, které už nelze řešit podle starého modelu sociálního státu, tak jak tomu bylo po druhé světové válce. V této souvislosti teď iniciativa evropských občanů upozorňuje na potenciál nepodmíněného základního příjmu v souvislosti s celosvětovým dnem za odstranění chudoby, který je tento týden ve čtvrtek 17. října a který byl vyhlášen OSN už v roce 1992. Celosvětově asi 1,2 miliardy lidí žijí v extrémní chudobě, což je definováno jako příjem menší než 1,25 dolarů za den. Nicméně chudoba není problémem pouze rozvojových zemí, ale týká se také rozvinutých zemí. V EU je chudoba je označeno
nebo chudoba je definována relativně, to jest v EU je to hranice nižší než 60% takzvaného národního mediánu ekvivalizovaného čistého příjmu, což je určitá složitá konstrukce výpočtu. Nicméně v EU podle takto definované hranice chudoby žije v chudobě 17% lidí, což není rozhodně zanedbatelný počet. A pokud bychom k tomu započítali i indikátory, které jsou spojovány se sociální exkluzí, to je materiální deprivace nebo dlouhodobá strukturální nezaměstnanost určitých lidí, žije tak, v takto ohrožených skupinách žije 24% evropské populace, což je téměř 120 milionů lidí. USA podle podobně definovaného podobně definované hranice chudoby, tedy těch 60% toho národního mediánu příjmu, žije 24% lidí pod hranicí chudoby. Česká republika nepatří k zemím, kde je chudoba největší, nicméně ani u nás na tato situace nijak neopravňuje k přílišnému optimismu, protože v posledních letech, zejména v letech následujících po propuknutí ekonomické a finanční krize, tyto počty znovu začaly růst. A zejména je velkým problémem mezigenerační transfer chudoby, to je ohrožení dětí chudobou. Jednak je to proto, že rodiny s dětmi jsou více zatíženy nebo mají větší náklady. A jednak je to také proto, že tady toto souvisí s procesem feminizace chudoby, a situací, kdy ženy představují většinu těch, které stojí v čele jednorodičovských domácností. V České republice je konkrétně chudobou ohroženo 15% dětí, což je z dlouhodobého hlediska relativně dost a do budoucna určitě i toto číslo představuje určitý problém který bychom neměli už nyní zanedbávat. Jak už jsem říkala, iniciativa evropských občanů v této souvislosti upozorňuje na to, že nepodmíněný základní příjem by mohl být strategií, jak se s problémem chudoby vypořádat. Loïc Vakant upozorňuje na to, že v současných západních společnostech čelíme novým typům sociálního vyloučení, městské marginality a chudoby, které tudíž nelze řešit podle starého modelu a je nutné se zamýšlet nad alternativními a novými strategiemi, kterými by mohl být nepodmíněný základní příjem. Jednak jsou tyto nové formy sociálního vyloučení a marginality důsledkem rostoucích nerovností, které jsou vytvářeny globalizujícím se ekonomickým systémem, jak v lokálních, tak globálních kontextech. Dalším faktory jsou proměny práce a zaměstnaneckých vztahů a nárůst takzvané pracující chudoby, to je z těch, kteří pracují, ale jejich příjem jim neumožňuje zajistit základní životní potřeby. Dalším faktorem je proměna a eroze sociálního státu nebo toho západního modelu sociálního státu. A v neposlední řadě je to vytváření městských get, která byla v minulých letech spojována zejména s USA. Nicméně Loïc Vakant upozorňuje na to, že se tady tato geta vytváří v rostoucí míře také v Evropě a v evropských městech. Nepodmíněný základní příjem by byl tedy určitou novou formou sociálního práva a rozšíření sociálních práv, tak jak jsou vlastně v historii utvářena. Práce ve smyslu současné podoby placeného zaměstnání není pro všechny a plná zaměstnanost je iluzí, což se stává stále více očividným faktem. Současný systém sociálních dávek zároveň vystavuje lidi, kteří potřebují pomoc ponižujícím procedurám dokazování nároku na sociální dávky,
a tito lidé se stávají terčem společenské stigmatizace. A mimo jiné i díky tady těmto ponižujícím procedurám, ale i nastavení toho sociálního státu propadá sítem sociálního systému řada těch, kteří potom končí v chudobě, obklopeni bohatou společností, jako je ta naše. Současně hodně společensky potřebné práce není finančně oceňováno a asi ani není žádoucí všechny lidské aktivity převést na nějaký peněžní ekvivalent podle principu výkonu a na základě ty tržních principů. Práce v širokém slova smyslu, jako určitá smysluplná, společensky přínosná, oceňovaná činnost, dává lidem důstojnost. To je pravda. Ale není to placené zaměstnání, na které byla v minulosti smysluplná práce zjednodušena. K tomu, aby se člověk mohl kreativně zapojit do společnosti, je zapotřebí určitého základního finančního zabezpečení. Nepodmíněnost takového zabezpečení by lidem potom umožnila znovu získat důstojnost. Nepodmíněný základní příjem tudíž nemusíme vnímat jako cíl sám o sobě. Je to prostředek, jak proměnit fungování naší společnosti na jiném než tržním základě a reagovat na současné výzvy a proměny toho širšího socioekonomického systému. Děkuji.